Letos 30. října je tomu přesně 40 let, co se v pražské čtvrti Suchdol zřítilo letadlo. Tato nehoda se zapsala do historie bývalého Československa jako nejtragičtější. No, někteří tady, tak tady pomáhali. Ten barák, no, bych co udělal, ten rozhovor. No, ten barák. No, rozsekají tady uchaničky, tady těch pár chatek, to tady vyloženě. Jinak jestli ještě můžu, když budete mluvit, nekoukejte do kamery. Jenom na mě. Na vás. No. No to je hezčí než no, Některé byly zasaženy požárem. Souhrnné zprávy o šetření příčin letecké nehody je uvedeno. Na nepravidelném letu černomorského Tivaku. Na palubě cestovalo 115. Kráčeli jsme mlčky celé hodiny, už se setmělo a začaly se objevovat hvězdy. Tak zatím máme domluveného pana Procházku ze záchranářské služby hlavního města Prahy, který nám tomu něco řekne po pětní akci. Velitel zásahu těch policistů veřejné bezpečnosti, tak ten mi říkal, co s tím, co děláte normálně, když tak si lékař takovou píšku nějaké opiát na prostě. Zapálili 79 cíček. Já poprosím. Pro televizi Praha Jana Šilerová, aplaus. Super.